Tohle je poslední díl anime Pokémonu, kde vidíme Kadabru. Je z roku 2005. Tohle je do letoška poslední vytisknutá Kadabra karta z roku 2003. Proč jsme tohle Pokémona neviděli v Pokémonech tak strašně dlouhou dobu? O to divnější to je, že zbylé evoluce vývoje Kadabry, Abru a Alakazama jsme mohli vidět po zmizení Kadabry vlastně až do současnosti. Tohle je příběh o tom, jak tenhle člověk zakázal Kadabru. Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldeirus a Kadabra je 64. Pokémon první generace. Vývoj Abra, Kadabra, Alakazam byl mezi fanoušky populární vlastně od začátku. Ať už díky jejich unikátnímu vzhledu, originálním jménům, nebo třeba výzvě nějakého chytit ve hře, kdy se Abra instantně teleportuje pryč. Může být proto s podivem, že tuhle populární evoluci Nintendo nemilkuje podobně jako jiné old school oblíbené Pokémony. Nebo ne, že je nemilkuje, ale že Kadabru, prostřední vývoj evoluce, jsme v anime a kartách od té doby neviděli vůbec. Proč to tak je? Může za to tenhle člověk. Jmenuje se Uri Geller a jde o izraelského kouzelníka, známého především ohýbáním lžic. No a nelíbilo se mu, že existuje Kadabra a rozhodl se kvůli tomu Nintendo soudit. V Japonsku se jmenuje Kadabra Jungerer, což by skoro mohl být anagram kouzelníkova jména Uri Geller. Ten si spojil tohle spolu s tím, že Kadabra ohýbal žíce a došel k závěru, že se jedná o jeho karikaturu. Možná se divíte, proč by mělo kouzelníkovi vadit, kdyby existoval Pokémon inspirovaný jím. Psychický Pokémon, který referuje na jeho slavný trik. Však to je obrovská posta, ne? Kdo to má? No, Uri Geller byl naštvaný, protože on se neprezentoval jako kouzelník, ale jako, nechci říct bůh, ale prostě tvor obdařený nadpřirozenými schopnostmi, kterému podle jeho slov dali mimozemšťané. Je důležité říct, že Uri Geller trik ohýbání lžic nevymyslel, ale je pravda, že ji celosvětově spopularizoval, mimo jiné i v Japonsku. Skutečně od 70. let, vlastně do konce století, byl Uri Geller synonymem pro trik ohýbání lžic. Nicméně na své show nelákal diváky na magické triky, ale právě na ukázku nadpřirozených schopností. Nebyl tedy kouzelník, jako spíš prostě podvodník. A podle toho byl také úměrně paranoidní, když vědci nebo novináři odhalovali jeho podvody, nebo když jiní kouzelníci demonstrovali, jak snadný takový trik je. K tomu se Geller vyjádřil, že ho štvou kouzelníci, kteří replikují jeho telekinetické schopnosti pomocí levných triků. A pochopitelně Uri Geller obratem soudil každého, kdo ho veřejně kritizoval nebo vysvětloval jeho triky. Takže pokud chcete, můžete podpořit Sewer Studios členstvím na kanále nebo pomocí super díky v komentářích pro případ, že by soudil i mě. Protože skutečně nešlo o nějaké zanedbatelné částky. Například na začátku 90. soudil jiného kouzelníka, Jamesa Randyho, který v novinovém článku označil Gellerovo telekinetické ohýbání lžic dětinským trikem. U soudu Geller neobstál, stejně jako u většiny dalších, což jsem našel, tak vlastně doslova vyhrál jen soudy, kde byl žalovaný natolik chudý, že si nemohl dovolit advokáta. Takový případ se stal mimochodem právě v Japonsku, kde Geller ten soud vyhrál ne proto, že by mu dal soud za pravdu, ale prostě obžalovaný novinář si nemohl dovolit právníka, tak Geller vyhrál automaticky. Skvělý právní systém, že jo? Každopádně, kromě těchto právních sporů, Geller žaloval i pro víc bizarní důvody. V roce 1998 žaloval BBC, že ukázala vystoupení jiných kouzelníků, kteří ohýbali lžíce. A o rok později veřejně zvažoval soudit nábytkový řetězec IKEA, protože vydal model stoličky se zohýbanýma nohama, které dali název Yuri. Ne, nedělám si prdel. Aby dokončil retardovaný soudní hattrick, o rok později se rozhodl soudit Nintendo právě kvůli Pokémonovi Kadabra. Podle jeho slov ho Nintendo ponížilo tím, že ho zobrazilo jako zlou okultní postavu a od Nintendo chtěl kompenzaci 60 milionů liber za údajné neoprávněné použití jeho osoby. K neuvěřitelnému překvapení všech, Geller ani tenhle soud nevyhrál. Nicméně nevzdával to a zkoušel to znova a znova.
Aby Nintendo nepíchal do vosího hnízda, rozhodl se neprovokovat dalším vystavováním problematického Pokémona. Přestože Abra a Alakazam dále vycházeli, celý vývoj už dohromady fanoušci neviděli. Až do letoška. Postupně totiž Geller přestával tak moc lpět na své image člověka obdařeného nad přirozenými schopnostmi od mimozemšťanů. V roce 2023 ve svých 76 letech dokonce dospěl tak moc, že oznámil, že už nebude blokovat vydávání Kadabry. Mimozemštěni ho nejspíš obdařili schopností projevit soudnost jednou za 76 let. V karetním setu Scarlet and Violet 151 se tak v plné síle Kadabra vrací a aby dosáhli spravedlnosti, je pořádně OP. Hráči Pokémonu s ní budou moct dát 30 damage a pak ji vyměnit za jinýho Pokémona z benche. Na tohle se čekalo 20 let! Každopádně to bude pro dnešek všechno, já budu moc rád za like a odběr na kanál Sujuru Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj Relich, Voxus Obecný, Kapsadan 42 a Olaf Katten, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, tak se zatím mějte a čau!